Jak v Pardubicích, tak v Hradci Králové si zaslouží fotbalové kluby Nový stánek. FC Hradec Králové na rekonstrukci čeká několik let. Nyní je vybrán projektant, který se setkal s vedeními města a předložil mu aktuální návrhy byly k němu dány připomínky a v pátek zaslány projektantům. Od té doby běží lhůta osmi týdnů na zpracování dokumentace k územnímu rozhodnutí. Poté bude územní rozhodnutí a práce na dokumentaci ke stavebnímu povolení. Nový koncept spočívá v tom, že bude odbourána západní tribuna, následně bude hřiště o 14,5 metru posunuto k východní tribuně, poté bude vystavěna nová západní a boční tribuna. Tím bude rekonstrukce ukončena. Vidíte sami, že nám chodí na zápasy druhé ligy 1000 diváků, což je samozřejmě naprosto málo. Hradec Králové je fotbalové město a historicky bylo a zaslouží si absolutně jiný a důstojnější fotbalový stánek, než máme do doposud. Oprava stadionu bude probíhat za jeho plného provozu. Hráči se tak nebudou muset nikam stěhovat. Stejně tak probíhala i rekonstrukce fotbalového stadionu v Plzni. Ta varianta stavět za provozu je jednak dobrá vůči našim fanouškům, dobrá vůči klubu, který se nemusí stěhovat a je dobrá vůči rozpočtu, protože to je ta varianta, která patří mezi ty levnější. Finanční strop pro tento projekt magistrát města stanovil na 400 milionů korun. By to mělo být z financí města. Máme přislíbenou nemalou částku od fotbalové asociace a připravujeme možnost, že by se parkovací kapacity hradily z dotací Evropské unie. Vedení města věří, že rekonstrukce potrvá zhruba rok a půl. Pokud tedy půjde vše podle plánu, mohli by si fotbalisté na novém hřišti zahrát už v létě roku 2019. Jestli budou Pardubice rychlejší, tak to se dozvíte v následující reportáži Kateřiny Duvkové. Petr Ubíček, Televize V1.